Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dneska se v krátkosti podíváme na unboxing téhle krabice. Je uvnitř Brand 2 MS ve 223. Jdeme na to. Samozřejmě mnozí z nás vědí, co Brand je. Nebojte se, chystáme i video, kde ukážeme, co vlastně umí, jak se ovládá a tak dále, a tak dále. Zkrátka takový prezentační video, zároveň i takovou recenzi po nějaké době užívání. Nicméně mě napadlo, že když jsem tady dneska v naší zbrojní místnosti, trezorovce, zbrojovce, jak chcete, takže se můžeme podívat, co se vlastně nachází uvnitř téhle krabice jako takový. Takže pěkně obrandovaná krabice, tak jak to známe, se spoustou různých nápisů a značek a tak dále. Nahoře jedno velký CZ, tak zkrátka jako to je u všech posledních zbraní, které si teď můžeme koupit a který nemají kufr. Mimochodem mi docela mě to mrzí, že ten Brand nemá kufr, hodil by se mi tady, například k Danielu dostanete kufr a tak dál. To nechci samozřejmě srovnávat, ale bylo by fajn, kdybychom po vzoru třeba malého škorpika mu dostali nějaký kufr a nemuseli to mít v téhle krabici, ale možná takový nápad na zamyšlení pěkně do budoucna. Takže otevřeme si to. První úroveň, první takový level nahoře, standardní papírování, kde máte soustřel, takovýhle pěkný elaborát o tom, co vlastně a jak se to zkoušelo. A samozřejmě tady máte i nějaký návod k použití nějakéhle standardní věci. To teďka potřebovat nebudeme, jelikož nás určitě zajímá, co je pod tím kartonem. Tam už se samozřejmě skrývá ten Brand jako takovej. Kromě toho, že tady dostaneme tu pěknou, za mě poměrně dost povedenou a spolehlivou pušku, dostaneme samozřejmě i čištění. V tom čištění naleznete spoustu užitečných věcí, včetně olejčku, borsnejku, takového multitoolu, který poslouží k tomu, abyste si mohli vlastně rozebrat ten Brand, vyčistit to tak, jak potřebujete. Samozřejmě kartáček, k tomu i kartáček na čištění nábojové komory, kartáček na čištění hlavně, pěkný Torx a protahovák. Zkrátka všechno, co potřebujete. Líbí se mi, že vlastně dostaneme to čištění v takovýhle sumce nebo zkrátka v takovémhle pouzdru, který si můžeme někam umístit, je to lepší, než když to dostaneme jen tak pohozený, zkrátka líbí se mi, je to tvrzený, tak nějak to na mě působí dobře. Samozřejmě dostaneme k tomu 2 30ranný zásobníky, které slouží jak pro 556 do 223 nebo 300 Blackout. Jsou hezký, pěkně udělaný, dost mi připomínají zásobníky od Magpulu. Nahoře podavače jsou potom bílí, abyste viděli, když se podíváte do toho výhozního okna, že vám došly náboje a že se nejedná o závadu. Mohli to tak líp rozlišit, takže tady máme 2 zásobníky. No a samozřejmě pušku jako takovou. Pojďme si ji vyndat. Ten Brand 2 je samozřejmě nejpovedenější ze všech generací. Moc se mi to líbí. Je to standardní puška, která nabízí víc, než na první pohled se může zdát. Máme tady sklopku, která se dá samozřejmě délkově nastavovat. Máme tady perfektně zpracované ovládací prvky, které jsou za mě lepší než u mnoha ARek. Pojistka do 45 stupňů, oboustranná výpust zásobníku, dobře řešený vlastně ten závěr jako takovej. Samozřejmě natahovací páka se dá přehazovat na druhou stranu, už se nám nehybe se závěrem, zůstává pěkně vepředu. Máme tady potom záchyt závěru, který je vlastně umístěný v lučíku a tady ho máme vlastně tady po vzoru AR. Mimochodem, ovládá se to zajímavě, musíte si na to zvyknout. Líbí se mi, že ten lučík, ten prostor je trošku zvětšený, takže i v rukavicích se tam poměrně snadno dostanete a samozřejmě kompletně je to moc hezky zpracovaná puška. Kdybyste hledali někdy rozlišení, jestli to je 223 nebo 762, najdete to tady takhle hezky nahoře. Nikde jinde to nenajdete, jelikož všechno je vlastně, nebo všechno takhle pohledový je stejný, jak pro 762, tak i pro tu 223, takže to najdete vždycky tady vepředu, kde si vlastně můžete volit tu funkci toho pístového ústrojí jako takového. Líbí se mi sklopný měřidla, mám to rád, funguje to pěkně, je super, že tady máme takhle pěkně od výroby, samozřejmě nejspíš si tam všichni první, co dáte, tak nějakou pěknou optiku. Tak jo, přátelé, to bude všechno za mě. Tohle to byl Brand 2. Kdyby vás zaujal, zajímal, podívejte se klidně k nám na stránky. Máme tam trošku víc informací o tom, nějaké další věci. Samozřejmě, jak jsem říkal, připravujeme na to i představení takový, zkrátka, jak se z toho střílí, třeba po 1000 ranách a tak dále, tak dále. Můžeme si to třeba i porovnat s nějakýma ARkama, to už potom necháme na té budoucnosti, až se nám ty střelnice trošku otevřou a bude to tam dostupnější. Tak jo, díky moc, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.